Vítejte u nového videa. Dnes si probereme českou a slovenskou premiéru filmu Awakening. Řekneme si, jak a kdy film vyjde na streamingu a v českých a slovenských kinech. A ke konci videa uvedu info ohledně, dá se říct, malého srazu. Tak a já to nebudu okecávat a jdeme na video. Tak jak jsem uváděl, nejprve si probereme streaming. Premiéra na Netflixu je 28. července, pouze pro lokaci US. Pro českou a slovenskou lokaci bude film nepřístupný, tedy pokud nepoužijete VPNko. Film by měl také vyjít na Disney+. To však není 100% jisté, jelikož když má práva Netflix, tak je možné, že na Disney+ film nikdy nedojde. Ale uvidíme. Každopádně premiéra v kinech u nás, tedy v Česku a Slovensku, je od 14. září. Je to i možnost, že pokud by přípravy neproběhly podle plánu, tak by film se přesunul. Tak doufujeme, že se tak nestane. Každopádně film v obou zemí bude distribuovat Bonton Film. A kdo tedy jaké dabovací studio by film daboval? O tom se bohužel v dohledné době na 100% neví. Víme, že seriál má na starost Liuno SDI, jenže u filmu je možnost jiného dabovacího studia, tak doufejme, že se tomu tak nestane. Podobně jako v Polsku, kdy podle mnohých informací došlo k přeobsazení většinu vedlejších postav. A studio nebylo to, které dabovalo seriál. Tak je potřeba zmínit, že film bude mít konečně sice jen onen film, ale bude mít slovenský dubbing. Ohledně dabéru to není známé. Konečně se slovenské publikum dočká finálního dubbingu. Oficiální česká a slovenská propagace by měla začít tak, jak je to zvykem, jeden až 1,5 měsíce před premiérou. To by měl být dabovaný trailer, počítejme tak v začátku září, pokud by se datum nezměnil a plakáty s oficiálními logy či danou propagací, bude český a slovenský Bonton Film vydávat ve stejný den, takže by trailery vyšly stejně, jak je to zvykem. No a nyní bych vám tu chtěl uvést nějaké informace o, dá se říct, malém srazu, co se týče tohoto filmu. Tak jak jsem říkal, chystá menší sraz ohledně tohoto filmu. Je to jen pro ty, kdo by byli blízko a chtěl by si nejen užít tenhle film, ale vidět mě v tváři v tvář. Kde a kdy, no v tom bude háček. Sraz by byl jednou hodinu před premiérou filmu. Před kinem premiér Cinema z Teplice v Clary Teplice. Když víme, že premiéra je stanovena na 14. září, je tu možnost, že vyjde o týden dřív v podobě pohádkové neděle, což je premiér Cinema před premiéra. S možnými cenami jako tombola a tak dále. Ale k věci, dorazit může každý. Tady bude jen o to, že bych chtěl spojit premiéru filmu a sraz pro ty, kteří by se se mnou chtěli setkat, popovídat, a i kdyby někdo chtěl podpis, což nedělám, tak proč ne, že? Já s premiér Cinema s nic domluvat nebudu. Bude ten fanouškovský sraz, takže kdo by chtěl dorazit a má to blízko, budu i rád. V průběhu měsíce budu dávat info, jak by to mělo vypadat. Na našem Discordu jsem vytvořil kanál speciálně na to, takže tam budou včas a dřív informace o srazu. Takže kdo tam ještě není, tak doporučuju. No a to by bylo v tomhle videu všechno. Budu moc rád za každé sdílení, like a hlavně komentář. A my se uvidíme v dalším videu.